vystoupení Kamilky a Jirky na filozofické fakultě na městě Palača. Standard plus. Ale zase, aby to nebylo
Standard plus take away. Téma míst. Víte, ono by to mělo být pro jednu moji... Vám to řekl. W. Ale nic. Dvojité V. To je mezinárodní symbol pro ženu. Asi ji milujete, co? Ano, tak totiž... Ačko. Totiž nebudu být tajně. Ne. Jak se jmenuje? Nechci být indiskrétní. Jo, takže nemá být poznat, že je to přímo pro ní. A to ne, to ano, ale... to šlo jaksi... Zakamuflovat. Jak si to představujete? No, třeba, aby tam nebyla přímo jmenovaná, ale aby tam někde bylo něco s Klárou. Něco s Klárou. Všechno? No, tak si přijďte, ve dvě. Mistře! Ano? Tak si napište. Moment, já si přijdu. No, ano, ano. Přijďte. Takže máme tady jedno dvojité, VAT, standard plus, take away, Klára pomáčená. No pojďte dál, dobře. Já jsem Ludmila Skráňová. Schránila jste a básně vám třeba může, že no, smělé, to můj chleba. To je moc pěkné, když člověk přijde a slyší nějakou básničku sám o sobě, víte? No. No moment, třeba, víte co, třeba to nezemřu já v posteli, nezahynu bídou. No takovou nějakou optimistickou. Skončím si ty lídou. Jelenko, sepište to radši tady spaně, neztrácíme čas. No, takže vážená, stručně. Jakou báseň chcete, jak dlouho, pro koho, jak se ten fešák jmenuje a jestli ho milujete? Mělo by to být pro jednu kamarádku. Ona pracuje v restauraci a není narozeně. Ona má ráda básničky. No, já mám zase ráda ji. Ale v normě, nebo ne? No, jakože ji nemáte. Máte ráda ještě tak akorát, že to není ještě až trochu moc. No na kafe spolu zajdeme. A vykřičník. Co prosím? Ale nic, jenom si zapisuju. A jako láska. Amor. No. A bacha, je to taky ženská. No ženská, jak se patří. Jmenuji se Klára. Taky? Já jsem Ludmila. No to já vím, ale před váma už tady byl jeden. Ludmila. Ale taky chtěl něco s Klárou. Však je to docela běžné jméno. Krotký? Klára přece. No krotký, konec konců taky. No, no tak ještě jak dlouho? No... To já zase nevím, nic se dokáže. Já mám takový projekt.
jsem si řekl, že ji nějakou napíšu k narozeninám. Hejte, teď to mám. Pardon, a co ještě budete chtít ode mě? Korektury cizí textu totiž zásadně neprovádí. No, to není žádný text. No, tak jsem si napsal. On má totiž ráda ty básničky, co už jsou napsaný, jo? A já jsem vymyslel takový rým. Jak lvové vím o víče, jak lvové v pleci taky. Chápete? Protože napsaný právě v jedný básničce, tak jsem to jenom trochu předělal, aby to na ní pasovalo, protože ona dělá pivičeků, tam ona je točí pivo a to, a tak jakože si třeba odskočila, nějaký to trvá, jo, tak mě jako bijem bovíček, máme žízeň, tak bijem bovíček. On tam ten máchá pevně s žížema, ale... Já si to tady dával smysl, protože tam už uberu mají rolety. No, obávám se, že tady Nerudu veš. Oči jak lvové v kleci jatí. No právě, on se tam musí splet, jo. No, jatí nic česky neznamená. Já jsem to opravil taky. A co si přijete od mistra? To je tenhle? Samozřejmě, já se s vám nezdám. Vypadá tak obyčejně na básníka. Jak by měl vypadat? Já nevím. Jsem myslel, že se nějak musí na básníkovi nepoznat, že nedokáže vzít lopatu do ruky. Musím už akorát psát. To jsou vaše představy. Básníci jsou lidé jako my všichni. Můžu já nic proti, to je tak, že jo. Jsem se básník, a člověk si nemyslí. Tak, stručně, jakou báseň chcete, pro koho a milujete ji? Nějakou pořádnou. Pro Kláru Výčerní, ani na to. Ona se jmenuje taky Klára? Jo, teď bude mít narostky. A aby tam byl nějak započítaný ten můj rým s těma jo, protože to ona určitě pozná, že to je vtipný. Říkám tu žádnou, chci počte. A tě z toho poznat, že jí nemá záleží. Myslíte, že vám na ní záleží? No jakože se ona stará, že nám točí to pivo a my to máme rádi, no. Jeden rok zvlášť. A to jste ví, že? Tam svůj starou, toto se není na básničky, to nerozezná vůbec ani básničku od poezie. Dává tam jeden a nějaký vence, ale ten nezní teda úplně pát. Co vaší ženy? Oby, bojí starý, nemůže být nikdo pát. Jsem akorát já si před 100 lety. Skláry je výčepný. Ona je teda kus, jo. A ještě, jak je k tomu chytrá. Ona když chce někoho usadit, jo, aby si jako nedovolila, ona mu řekne... Tak ona řekne, vary od našeho pramu. To je ze Šaldy, to je... Znamená, že jsou naše Karlovy vary z Praha, jo? Dobrá, má to být dojemné? Ale jo, ať si pobrečí. A víte, oni ty naše keci nad pivem, to je taky kolikrát breku, ale už je taková otrlá, tak tam třeba taková básnička jí chytneš, to co já vím. Dobrá. A přijde si hned odpoledne, ve 4? No to jo, já počkám tady, půjdu do rohu, tam točí kozla. A pošlete mi sem dalšího. A už nikdo není! Mistře. Ano? Tak mám tady poslední. Je to dvoj TVA minus extra large takeaway, Klára plněná se zálivkou. A čím pak je plněná? No to budete koukat.
Jak lvové během ovíček, lvové v kleci tak. Na tom to tam nechce, to tam chce opravdu nechat. No prý je to vtipné. No a spíš myslím, že to je kláči. No však říkám se zálivko. Jdete na ten oběd? No já. On to taky trvá, Jelenko, pojďte, prosím. Mistře. Nabídky básní, pro níže hned
inteligentní uloženou zprávu. Tak pan Straka už je zase vdovce. Já si jeden kujov čůru. No, to mi tak ani nevadí. Ta báseň pro ně je totiž prostě univerzální. Má drahá, pověste, pláte. A víc velmi dobrá. Samozřejmě, Krotky už je dávno to. Poslouchejte. Má drahá, pověste, pláte, žmete jak slunce nad riviérou. Vy, která znáte lásku s terou, která již zkušení máte a již jste zvyklá rakoty kolidoucích srdcí slíchat. Nikam, ni luxné ingoty, nevzbudím bez mé dřímoty, to je vy, zvláštní jste příklad. No a teďka to poselství, jo. Vzpomeňte na mě po ránu, vzpomeňte na mě k večeru, já se pro vás třeba poperu, já pro vás chytím u sámu. Krotký. No to už víme. Myslím, má pro vás tu zakázku.
pane Krotký, tady to máte, je to všechno, jak jste chtěl. Láska, skrytá Klára, poselství. To je nádherné. To je prostě nádherné, to jsou slova. To snad ani... Co to znamená? Nikam ni luxné ingoty. Mistr chce říct, že ani šutry, ani nic blejskavýho. Já diamanty. No, ani diamanty bez cukru, ani kusy zlata. No tak nerajčuju jako ta tajná Klára. A pochopí to? Máli srdce otevřené, pochopí to srdce. No když to máli srdce normální, bude pekne. Jelenko! Vypište pánovi duše. Je spadla tuška. Ano.
vám ten Šváb poradil první ven. Jinak byste tam dal zase to svý drahá táte. A hospodská by dostala dvě vyznání se stejným začátkem. Ale pod Pilviovičem se přece nemůžu podepsat. No každopádně venku, už máte paní Rudnu. Přivete ji dál. Paní Skrádilová, na odběr! Ty mluvila za člověka, jak se to hodně prohnal v čekárně. A že vám musí tragit. Ale jeden trochu nervní zákazník už je hodně. To jsem neřekla, že říkal, že jde někam za dva rohy. To je v pořádku. Pani Skrádilová, tady váš laborát. Děkuji. Má drahá, pověste plátek? Nemá tam být plátek? To je to snad jako anglické plato, jako talíř. No to by se hodilo, ona pracuje v restauraci. Ale s tím dlouhým A to nedává smysl. To znamená planete, jako žáre, vnitřním žáre. Víte, lidské teple. No ale, že tam vlastně všude vykám, to se v poezii musí. To ne? To by bylo tykání neslušné. To ne? Ale z výčepu byste byla rázem na pláži. To už nerozumím. Víte, já jsem nechtěla takovou tu složitou poezi, jak se tam dávají dohromady různá slova, která k sobě nepatří. Však z tohleto poznám. Podívejte tady. Všichni vám od srdce přeji. No, nebo. Na vás věčným jste vzorem. No, nebo. A není to trochu moc rustikální. Aktuální. Ne, ale ten věčný vzor, to mi připadá, jako kdybych se bavila v upletení. Vydržet! Tak jsem si řekl, že přijdu dřív. A když ještě nebudete mít hotovo, tak to napříčneme spolu. A už samozřejmě zaplatím, jo, ale víc hlavní cví a když tam třeba mohl taky dát nějaký slovo, co vůbec neexistuje, jako ten Macha a tak to pak musel upravovat. Dobrý den, paní Skrádilová. Vy se taky pro básničku, Pane Švábe, vás bych tu nečekala. To jste byl vy, co se kolem mě prohnal v čekárně. Vy se znáte? Kodej, ten co bývá. To chlípám. A omlouvám se za ten zpět. Mám se taky kamarádi s naší Klárou. Víte, že byli na rusky? No, všem. Jsem právě přišel, aby jsme tady s panem mistrem spíchli nějakou básničku v té slávě. No, začátek už máme. Ale... Tak moment. To není zapíky, Lenko. Jestli tomu dobře rozumím, tak vy všichni tři chcete básničku pro tu samou Kláru. Venza taky chtěl. Mano, něco s Klárou. No, Lenko! Tak aspoň, že bude každá jiná. Proto si nejsem jistá. A aspoň úvodních veršů. Tak co? Přece, já v dobové bijem o výčev mám jenom já. A já mám zase má drahá pověstný plátek. Jem ho víče, pane, a je zase přišla točit, no. Tak máte hodný. Pane Švábe, nemohl byste chvíli počkat venku, než to tady s paní věřenky vidíme. Tohle je diskrétní služba. Co tohle to je tady? Bílá paš, roztáčí pípy.
a hostům dmok se již křípí. Jaká bílá pláž. To má být asi pláž, jako říkám. Bílá pláž roztáčí pípy, jo. Na hlubost. Mistr myslí paže. Když myslí paže, proč píše páš? Dneskou se může psát všechno, co si člověk myslí, to je jako takovou manču. Nebo tadyhle, tadyhle, ale... Menu a Kláro nám neste, jsme dnes zde páni na hoste, no to bych chápal, ale potom spěšte k nám bez vyzývání, hlady již nemáme stání, to je přece taky jasný, když je menu, tak se děje a nestově. Pane Švábe, prosím vás, neanalyzujte cizí politické texty. Jsou v nich zřejmě některé souvislosti, které vám unikají. A pro mě, co máte? Protože já tam žádný skrytý souvislost nechci. Já to chci taky pochopit, když se s tím. Dívejte, pane Švábe, ta vaše zakázka je poněkud komplikovaná. Jenom začátek jasný. To je konec. A mezi tím to už nechtíme. Víte, trváte-li na tom, že ta vaše poéma bude začínat jak lvové dvě momříže. Ovíče vlastně, jak lvové v pleci jatí. Taky, taky, plavu, vy tam dáte úplně stejnou chybu, jak ten Mácha. Dobře, dobře, jak lvové v pleci, taky. Bude se nám asi špatně pokračovat. Jsou by to nějaký rým, co? No, rým ani není to nejbolší. Ale výčet? Účet. Teď to zkuste propojit nějakou poezí. Pane! Sakra, už to mám dost! Člověk vás platí, to jsou furt celý daně a věci, co si, a když pak jednou člověk potřebuje vyzernou poemu, tak aby si psal sám. Já vole, bije o výčet! No, chcem další čárku na účet. Já v lové šleci taky, no. No, za pivo, za panáky. Takže nekoupíte na mě, jako bych vás vraždil, vy jste tady básní. Já jsem nic sláté, já vím, jak se mojí dvě kolena průkov, ale nějaký básní po mě jiný nemůže chtít. Tak dobře. Co třeba... Ať ruka tvá otočí pípou. No. Před dveře k záchodům s křípou. Udělí špantům pomazání. Za chvíli zas budem namazání. Ty prostřed nás, jediná žena. Na pivě je, co padá pěna. Srdce k nám tvoje plavřele. Léčíš nás odvarem z chmele. Vinného sklenici střiku. Rozlejem po kulečníku. Jak to s tebou vypadá, Aleš? Kláro, až to, jak to s tebou vypadá, ale ještě něco za to, že? Protože by bylo blbý, aby básnička končila otázku. Celá báseň může mít jednou velkou otázku. Jo, ale na konci se na ní musí odpovědět. To nemá co říct. No, tak co byste radil? Kláro, jak to s tebou vypadá? Pohrada? Fasáda. Fasáda. Porada.
odhadovat. Odhadovat. Jablko, odhadovat. Mám to! Za mladé. Jak to s tebou vypadá? Ještě líp než za mladé. A takhle vám to opravdu stačí. Jasně, to je zem za vásem. To jsem vykoukal, to jsem dužnej. Ani nevím. Kolik veršů je mých? Pět. Bez komplikací, bez příplatků, bez rýmu. Ty si dodal pan klient sám. Pětkrát pět je 25 plus DPH. A? Neukradlý papír, víte. Nechce celý 30, že to bylo takhle narychlo. No. Víte, to máte dneska těžký. Na řemeslníka nezamupujete, on se vám s ním plává, pak si započítá ještě přes časy. Káleti, slavíme dneska večer Kláru. Zdraví, s čím se nemíte Sýmenca. On je spíš takový jelito, pro poezi smysl nemá, ale je hodnej. Tak má úcta. Thank you.
slunce právě zapadlo, prohlédneme si krásnou Prahu. A budeme poslouchat další scénku. Большой, хорошо.
On byl boss Motor Novo. Hot dog, jo. Tože jo.